to máš olympijský hry? Dáme. Tak povídej, do jakého bazénu jedeme? Já bych bazén teď nechtěl vidět chvíličku. Tak kam jedeme? Já bych chtěl ke Koňovi. Ke Koňovi? Jedeme na Koňa. Juhu. Jedeme na to. Dnešním hostem Škoda olympijských jízd je plavec s ploutemi Jakub Jarolín. Kubo, ahoj. Ahoj. V nedávné době proběhly světové hry. Jakube, ty si přivez dvě placky. Máš je sebou? Mám. Můžeš nám je ukázat? Určitě. Tak tady jsou teda, tady vytáhnu obě. Můžeš je ukázat do kamer, věnuj se kamerám, ano, jedna druhá. Jakoby trochu ti závidím, v krasobruslení se vždycky vozí jenom jedna medaile, když už se nějaká povede a ty máš rovnou dvě. No, tak u nás se to dá, no, ale já myslím, že není co závidět. No počkej, dá. Člověk se vyčerpá na jeden start a ještě jsi měl tolik elánu v sobě, že si vyhrál druhou placku. No, my jsme to měli teď na těch světových hrách trošku lehčí, protože jsme nemuseli plavat rozplavby a dostat se do finále, takže to bylo opravdu jenom jeden start, jedna stovka, jedna padesátka a bylo hotovo. No. Z krasobruslařů si často lidi dělají legraci, že jsou jako baletky na ledě. Když máte na sobě monoploutev, nepřipadáš se jako malá mořská víla? Už jsem to slyšel tolikrát, že už jsme slyšeli, že jsme mořské pany, mořský panicové, Arieloji a tak dále. No. To je furt. Jak to máš se svým světovým rekordem? Já jsem zaznamenal, že se o něj taháš s někým. Tuhle ho máš kluku ty, tuhle ho tam někdo sebere. No. Jak to je teď? No teď ho mají oni. Má ho teda Rus. Oficiálně tedy Seriakov z Ruska. A vlastně minulý rok já jsem ho zaplaval v italském Lignanu na svém poháru. Moc jsem si ho neužil, asi dva měsíce potom na mistrovství světa to posunuli o vteřinu níž, než to bylo, nebo o 9 desetin, takže teď je to ještě celkem pro mě vzdálená meta, abych si ho vzal zpátky. No. Český olympijský výbor udělal statistiku a zjistil, že kdyby se plaval bazén na 25 metrů, nebo závod na 25 metrů, tak by si vyhrál. Stovku, to si byl třetí, padesátku si byl druhej, ano. No a 25, to by byla tvoje. No, tak to je zajímavé. Škoda, že to nebylo na kratším bazéně taky, no. Máme zalobovat o to, aby se zavedla disciplína 25 metrů? Mohla by. Kubo, máme pro tebe připraven 10 boj světových her. Ty nám řekneš, jestli bys na tu disciplínu troufnul a jak by ti to šlo. Dobře. První disciplína, Faustball. Troufnul bych si, ale myslím, že by mi to nešlo, protože nikdy jsem si s balony moc netýkal. Ultimativní frisbee. To bych si troufnul, hráli jsme ho vždycky na Gimplu občas a myslím si, že by mi to taky nešlo, ale rád bych si ho zahrál. Záchranářský sport. Na ten jsem se byl podívat, zkusil bych a možná by mi to trošku šlo, protože to je trošku příbuzné nám poupaři. Petank. Ten by mi nešel, nejsem trpělivý. Máme tady taky terénní lukostřelbu. Tak to bych taky nezvládl, protože já moc nevidím do dálky, takže já bych se nikde netrefil. Přetahování lanem. No, to bych zkusil, ale nevím, jestli bych obstál teda. Máme tady bowling. Ten mi nikdy nešel. Kickbox. Ne, tam bych třeba ani proti Sandře bych nenastoupil, já bych se bál, kdybych si netroufnul. Počkej, proti Sandře by nenastoupil nikdo, jedině blázen. To je pravda. Parašutismus. Ne, netroufnul bych si. A posledním sportem by byl orientační běh. No, tak nejdříve bych se ztratil a pak bych nedoběhl. Takže troufnul bych si, zkusil bych to, ale nevím. Tak, je tady ještě jedna disciplína, která mě moc zajímala a to je plavání bez ploutve. Tak samozřejmě bych si troufnul, ale nevím, jestli bych si neudělal ostudu, že vlastně bez ploutví neumím plavat. Tak to úplně nemůže být tak, jako že bys neuměl plavat bez ploutví. Tak já jako zkusil, nebo samozřejmě plavíme bez ploutví na tréninku, ale asi by to nebylo nic světoborného. Kuba vidí koně. Chceš pod ocas, anebo chceš pod bradu? Pod bradu. Pod bradu. Kubo, jménem celého olympijského výboru ti přeju hodně štěstí.
Drž se, plavej o 106. Moc děkuju. My budeme lobovat za tu 25. Dáš nám obrovskou radost. Moc děkuju. Děkujeme mi. Budu mít ctí. Ahoj. Ahoj.